Maroko. Místo jak z jiného světa. Všude přítomný Orient nás zavedl zpátky v čase a dal nám okusit svoji neuvěřitelnou energii a půvab. Ale i svou stinnou stránku. Maroko je pro nás země, kterou nikdy nedokážeme milovat. Přesto nikdy nezapomenem a trochu toho místa mu v srdci necháme. První zastávka Fés. Úchvatné historické město, které nás zavedlo do filmu Princ z Persie. Město tvoří obrovské bludiště malých uliček, ze kterého není cesty ven. Bez průvodce vás tam sežerou jako hladoví psy. Ocitli jsme se v místě plný lží, drog, krádeží a všude přítomného zápachu. Na druhou stranu je to město stvořeno z architektonických skvostů a atmosféry, která nás vrátila o 2000 let zpátky v čase. Fés. Právě jdeme taxíkem z letiště do našeho ubytování, který je ve Fésu, je to zhruba 15 km, chce za to 150 dirhamů, což je asi 360-370 korun. Je to víc, než by se asi člověk normálně za to mohl tady zaplatit vůbec v Maroku za taxíka, ale tak z letiště to je vždycky dražší. Obecně do Maroka si určitě nevozte drona, protože jsou s tím velký problémy. Jsou finty, jak ho sem dovést, ale už není finta, jak ho odsud odvést, pak už je to pade na pade. Když ho odsud budete chtít odvést, tak pravděpodobně dostanete pokutu, což není hodně. Asi tak nějak 15 stovek českých, ale drona vám nenávratně seberou. Druhá zastávka Chefchaouen. Město přezdíváno Modrá perla, posazené na skále s okolím nádherné krajiny a všude přítomné modré barvy. Blue Pearl City, naprosto krásné místo. Musím říct, že tady je plno milých lidí, mnoho turistů, ale i mnoho zákoutí, kde turisti nejsou, takže fotku uděláte úplně krásně na videjka. Mnoho shopů, kde se dá nakupovat a myslím si, že zatím asi number one, co se týče Maroka, ale je to teprve druhá zastávka. Ale co jsem tak pochopil, tak tohle je asi nejvíc safe místo a asi i nejvíc takový turisticky známý v tom, že je čistý a člověk tady se může cítit opravdu bezpečně, tady si položíte stativ, uděláte si fotku ve dvou a vůbec se nemusíte bát, že vám to někdo ukradne, na rozdíl od jiných míst tady. Hello! V tomhleto městečku si můžete vzít určitě krátké šaty. Že se nestydíš takhle tady odhalovat kotníky. No určitě, no, oproti Fésu je to opravdu změna a na fotku se normálně můžete i trochu odhalit. Orange juice tady mají výborný. Tady fresh, je to čistě, jenom z těch pomerančů. Za pár korun. Výborný, prostě čistý pomeranč. Není tam vidět, jak mám vyvolaný břicho? No. Super. To bych tam nerad dával. Chefchaouen je určitě pěkný místo, ale zatím jsme nenašli tu správnou lokalitu na to dobré jídlo. Já jsem všude na všech různých blogách četl, že tady je opravdu skvělé jídlo, že marocká kuchyně je vyhlášená. Zatím pro mě je to trošku velká negace v tom jídle, protože nemám rád místa, kde se dobře nenajím. Jsme tu dnes asi 4. 5. dnem a já jsem se zatím dobře nenajedl, ani moje přítelkyně. A kdyby nebyly odsaď letenky tak drahý, tak už po těch 4 dnech, co tu jsme, myslíme pryč. Našel jsem krásné letenky úplně na jiné místo, v Indickém oceánu. To místo jsme měli navštívit původně místo Maroka, ale nakonec jsem zvolil Maroko, přišlo nám to jako super místo už jenom kvůli tomu jídlu a jídlo nikde. Všude hnusné, neochucené, nějaké. Takže snad se mýlím, snad jsem měl jenom smůlu, protože ať už jsem měl dražší jídlo nebo přímo na ulici, tak všude bylo neochucené, špatné. Zatím jsem zklamán, uvidím, jak to bude dál. Tak, v Maroku, téměř na každém rohu, v každém městě, v každé vesnici, snad i podél cest najdete takovéhle kašny. Vy si můžete pustit pitnou vodu, umýt se, protože mnoho chudých lidí tady nemá na to, aby si kupovali vodu balenou. Takže všude pro ty lidi jsou takovéhle kašny, kde se můžou napít. V Maroku jsem zatím neviděl ani jednoho psa,
Je tady všude na každém rohu kočka. Nevím, čím to je, ale prostě tady je to kočičí ráj oproti Indonésii, kde jsou to samý psy. Třetí zastávka Casablanca. Město s největší mešitou v zemi a 7. největší na světě, okouzlí snad každého. Těžko se však dá vyjádřit kontrast mezi tímto chrámem a okolním velmi chudým a špinavým prostředím. Strávili jsme tu pouze 1 noc a pokračovali pak dál v naší orientální pouti. Letíme do Marrakeše. Letíme? Teda. My letíme Bohužel jedeme, protože po kolejích letíme. Tady mají předražené letenky, tady člověk nemůže přelítávat, protože marokští lidé nemají prachy na to sem přelítnout z města do města, takže si musí koupit letenku. Nelevně, než to vychází třeba, že poletíme 12 hodin, že poletíme zpátky do Barcelony a z Barcelony sem, než aby jsme těch 400 kiláků přelítli rovnou. Jedeme vlakem a jsem rád, že už jedeme do toho Marrakeše, tam máme krásný riad s bazénkem na střeše, tam se budeme bálet. A nevylezem radši ven, protože to bude smrdíš. To je dobrý nápad, podle mě, vůbec nikam nevylejzem. 4. zastávka Marrakeš. Toto město na úpatí vysokého Atlasu nás příjemně překvapilo, ale místy i hluboce otrávilo. Marrakeš má své osobité kouzlo a stojí za toho navštívit. Tak právě jsme se po dalších 4 hodinách dostali z Casablanky do Marrakeše, zatím Marrakeš první dojem za mě úplně super, asi zatím nejčistší město, co jsme viděli, přijde mi to tady hodně turistický, krásný a zatím jsme na jednom vlakovém nádraží, takže uvidíme, jak to bude vypadat dál. Bydlíme přímo v Medině, v krásném riádu s bazénem na vrchu, tak se na to těším, na 3 dny se tam vyvalíme. Jediný dojmy tady z toho jsou takový, že jsem říkal, že mě určitě na vlakáči zase nasere taxikář. Chtěl po mně 120 dirhamů za 3 km cesty, což je zhruba, kolik to může být, 100 je 250 korun, až do 3 kg, což mi přijde docela zbytečně předražený. Nakonec jsme našli ucházející taxík za 40 dirhamů, což je něco přes 80 korun, asi 90 korun za 3,3 km, což je super. Možná by se to dalo sesmlouvat ještě níž, ale pak bychom tady museli půl hodiny čekat. Každopádně první dojmy z těch 7 dnů, co jsme v Maroku, brutálně předražený. Ekonomicky nerozvinutá země, je to tady opravdu velký cikánov a přesto tady mají ceny dražší než v Evropě. V Marrakeši je dobrý to, že tady za pár korun pořídíte poměrně zajímavý ubytování. My jsme chtěli teda s bazénem, takže člověk si musí připlatit, ale i tak jsme sehnali dobře. Vyjde nás to na 1000 korun na noc, což je úplná libovka. Asi to nejlevnější z toho, co jsem tady hledal. A pokud bych si připlatil 1500 na noc navíc, tak už to takový rozdíl nebude. Člověk si musí připlatit tak aspoň 3 na noc, aby to skutečně byl rozdíl. Tak jsme volili tu levnější variantu. Tady se snažíme ještě trošku ušetřit, protože v poušti a v jiných částích Maroka věříme, nebo víme, že zaplatíme daleko víc a že nás to tu poměrně sežere. Ty ceny jsou tady nastaveny jako na Švédsko, ale Švédsko to skutečně není. Marrakeš zatím super místo, líbí se mi to, vypadá to tu hezky, je tady udržovaný, turistický. Kdybych přijel do Maroka jako do prvního místa do Marrakeše, tak bych měl úplně jiný pocity od začátku, ale jelikož jsme přijeli do toho největšího cikánova s prominutím, do největšího Chánova, což je Fést, tak se to od začátku s náma veze a nebylo to moc dobrý. Ale Marrakeši dáme další šanci, Casablanca tato prostrala na plnou čáru s prominutím a pak stojí za hovno. Tam je akorát jeden ten dobrý chrám, ten mešita a jinak je to prostě úplná katastrofa. Tak jo, jdeme se podívat na náš krásný riad. V riádu se mi líbí. Líbí se mi, že jsme tady takový uzavřený a vůbec vlastně nevnímáme to okolí toho Maroka a Marrakeše. Ačkoliv teda musím říct, že večer jsme se prošli a bylo to super, že tady konečně byla trošku ta atmosféra, aniž by se člověk bál, že ho za rohem okradou, oberou a celkově. Takže určitě ten Marrakeš je fajn, ale musím se přiznat, že zatím jsme tady jenom ochutnali dort. Ten byl skvělý. Pili na střeše u bazénu, teď se tady ládujeme pizzou a neviděli jsme jediný chrám, takže se úplně ještě nedá mluvit o tom, že Marrakeš je bohý jak krásný, když to nemůžeme vědět, že? Záběr na pizzu, pizza za 20 dirhamů, vážně dobrá, tuňáková, asi to nejlepší, co jsme tady zatím měli. Jedna z těch horších v Praze, ale asi jedna z nejlepších tady.
Tak. Ale jelikož tady to jídlo nasadilo tak strašně nízkou laťku, tak je opravdu vynikající. Za posledních asi 10 dnů, co jsme tady, jsme nic lepšího neměli. Nacházíme se v uličce, která je typická pro Marrakeš. Je to vlastně součást takzvané Mediky. Nebo Mediny. Mediny. Mám za to, já nevím, asi Medina. Nějak tak zhruba. A je to náš druhý den v Marrakeši a zatím jsme se shodli na tom, že Marrakeš se nám líbí asi úplně nejvíc. Je to tady trochu šílená ta doprava. Ano, tady jsme si dneska koupili ovoce, moc dobrý. Mně se v Marrakeši líbí, já jsem za Marrakeš maximálně nadšený, protože tady opravdu ty uličky jsou krásný, nejsou takový úplně hnusně vyblitý jako v tom Fésu. Tady je to udržovaný, natíraný, takže to je fajn. Je to trošku to úzký, takže tady na nás trouběj. Už jsem tady viděl 2 nehody, jak se tady 2 muslimky sejmuly na motorce. Naštěstí nic vážného, jen se trošku prostě ťukli. Pokud do Maroka, tak určitě leďte do Marrakeše. Tady je to asi nejvíc turistický, vypadá to tak, že to je i nejvíc čistý. Ani to tolik nevoní, teda nesmrdí, ani to tolik... Ani nevoní, ani nesmrdí, jo, takže je to dobrý. Ani nevoní, ani nesmrdí, je to tak akorát. No a co se mi tu líbí asi tak nejvíc, že jsou tady za poměrně přijatelné peníze krásné riády. Jo. Aj. Teď se chystáme na vyhlášený trh v Marrakeši. Je to vlastně takový ten klasický trh na tom náměstíčku a mělo by tam být čeho strašně moc. A právě jsme o tom četli informace, že je to tam trochu nebezpečný, že pár lidí se tam bálo i vyndat mobil jako z kabelky, aby si vyfotili fotku. Tak se Matěj vybavil tak, že si ten stativ vlastně navlík jako na ruku, takže vlastně můžou ukrást ten stativ jenom s ním. No, mám DJI Osmo Mobile, takže to mám pěkně na provázku, takže mi to nemůžou ukradnout, doufám. No jinak na ten trh jsem strašně moc zvědavá, protože zatím, jak už jsme mnohokrát opakovali i na Instastory, jsme se tady prostě dobře vůbec nenajedli. A fakt nám tu nechutná, jak říkal Matěj, zkoušeli jsme jí za 20 euro i za 50 korun a pořád prostě nám to přišlo takový nedochucený, takový prostě nic moc. Takže tohle je asi poslední šance, jak se dobře najíst, protože si myslím, že kdyby vařili nejlíp v poušti, by to bylo docela smutný. Přesně tak, musím někam vyhodit žvejkačku. Ale tady nemá nikdo odpadkový koše a nechci to dávat na zem. Toto je ta naše super restaurace, kterou jsme si oblíbili. Mají tady pizzu za 20 dirhamů a další jídla. A tady mají skvělou dortárnu s takovými úžasnými dortama a myslíme, že si asi dáme, ne? Tak tady zastavíme. Zastavíme a dáme si určitě. A kde jsou ty brachy? Takže takhle vypadá, pokaždé, když si Matěj chce něco koupit, tak prostě krade z mojí kapsy. Jsi být Hany? Tak jak se těšíš? No, jelikož jsem tady pohub, akorát na těch nesprávných místech a tady přibral. Už je to jedno, těším se na ten vládne. Dobrý. Nějaký jiný dám co pisáče. Za ten jeden dortík, který je fakt moc dobrý. Fakt skvělej. Tak za něj chtějí, kolikže? 4,5 dirhamů, což je asi 10 korun. To je úplně v pohodě. Což oproti normálním marockým cenám, které jsou trošku nadhodnocený nad evropským standardem, tak je to fakt levný, protože normálně bych si to tady koupil, si myslím, tak za kilo. Tady místní frajer nás vede někam. Vůbec nevíme kam, na nějaký super turistický místo, Matěj že tam je... zase někoho chytil, takže buď nás oškube, anebo uvidíme konečně něco skvělého. Vede nás na nějaké místo, kde se vyrábí kožešiny, na nějaký velký festival, který dneska končí a že prý to musíme vidět. Tak se na to jdeme podívat, jak vyrábějí lidi z Atlasu, z hor, kožešiny. A snad trefíme zpátky, no. Já určitě. Všechno se to zdá, že to je rovnou za nosem, ale zatím jsem šel doleva, doprava, rovně doleva, doprava. A už nevím, jak dál. A to je právě ten účel. Takže z toho důvodu máme tu dovolenou tak moc drahou, protože Matěj s každým vybavuje. Ale to není pravda. Tenhle říkal, že žádný peníze nechce. Ten předchozí říkal, že ho a že udělá chce jenom šťastný. trénovat angličtinu, jo. Ten předchozí říkal, že udělám šťastný, pak chtěl 250 těch jejich, což je asi 600. No jo. To je kus štěstí za 3 hodiny. Jsou sazby brigádní. Tak jo, tak jsme si udělali úžasný výlet. Teď už opravdu, když kdokoliv nás odchytne, tak tak Matějovi prostě vypíchnu oči a nikam nepůjdeme. Tak. Protože ono je to hrozně chytlavý, když vám někdo řekne, že tady za rohem je nějaký festival a že je to tam hrozně skvělý a že tam strašně musíte jít a že to je poslední den toho festivalu
a pak tam přijdete a je to hrozně hnusný, žádný festival se nekoná a akorát vás vede do vedlejšího obchodu, kde si můžete něco koupit a bavili jste se s ním už předtím, že si nic nechcete koupit, že nechci nic takového vidět, jsem to viděl ve FSu, on že to je něco jiného, bylo to samé, akorát hnusnější. A víc smradlavý, no. Prostě a říkal žádný prachy nechce, jenom thank you, ten předchozí ve FSu, ten mi zase říkal, že nechce taky žádný prachy, že chce, abych ho udělal šťastným, nakonec pak chtěl prachy, že jo. No prostě šílený, takže nechci si stěžovat, nechceme tady říkat, že Maroko je strašný, ale ti lidé lžou, lžou a lžou. A jinak Maroko je fajn. Jako kultura, je to takový back in time, to je hezký, ale lidi jsou fakt na hovno. Jak kdo? Včera jsme měli štěstí na to, že všichni byli moc příjemní. Dneska zase nás odchytnul nějaký blbeček, no dal bych mu facku za tu kreténovi. S prominutím, omlouvám se za svůj výraz. Nás vedl prostě do částí, které vůbec nejsou hezký. Tady jo. Jo, tady 100%. Ne, už. Jo, máš pravdu. A to už je zase ono. Prostě Matěj má orientaci úplně v prdeli a půjdeme podle mojí, takže podle mě nedojdeme vůbec nikam. Nemáme šanci. Co si na mě taková? Jako já nevím, Matějovi asi se... Já mám orientaci. Já mám nejlepší orientaci. Ale já jsem chtěl jít s kratkou. To byla zkratka. No, takže zaboň. Náhodou, já a moje zkratky nás vždycky dovedou do cíle. A nechávám nic na náhodě. Radši zamknu jako na Bali proti opicím, než aby mi to ukradli. Nemůžu říkat. Co je? To je rasistický strašný. Ale já nejsem rasista, jenom říkám, že jsou prostě čorky. Takhle nějak vypadá noční market, všude vás odchytává, já se nechci moc rozkecávat. Všude to tu krásně voní, tady mnoho jídla, doufáme, že se potom Tady to opravdu vypadá docela šíleně, jo. A já mobil uklízím, protože nechci, aby mi ho stopili. Tak lásko, jak se ti tady líbí? Ale je to fajn, ale prostě Maroko už nikdy víc. Ne. A koho to byl nápad, lásko? Nás obou. A nevymluvíš mi to. A kdo to jako první hodil na to? Já přiznávám. Protože jsem viděl na Instagramu krásné fotky. Ano, na Instagram tady uděláte nádherné fotky. Ale prostě Maroko asi jsou lepší i levnější místa, kam vyrazit. Tady mají za poměrně dost peněz neevropský standard, si myslím. Jak se ti líbí tato tržnice? Je to tržnice, která je největší vůbec v Marrakeši? A tak tržnice jako každá jiná, prostě metu na jídla, tady pěkný, voní to tu, ještě jsme neviděli všechno, těším se na ty kobry, až je uvidím. S vytrhanýma zubama předpokládám zase. A já blbec to ještě podporuji, že se na to budu podívat. No jo, no co se dá dělat, když to vedu si kouknout. Nemám žádnou negaci, snad jenom to, že se tu na nás všichni hrnou. Jo, hezký, mám hlad. Where is the lift? Meat? It's okay, like this. Same, thank you. Same. Thank you so much. Tak jo, takže tohle zhruba za 30 dirhamů na jednoho. Aspoň to nám slíbili, uvidíme, jestli to dodržej. Miláčku, řekneš mi něco pozitivního? Lásko, musím ti říct, že vaříš líp než všichni lidi tady v Maroku, od kterých jsem zatím jedla. Zase? Upřímně, Už zase? Upřímně nenasazuješ laťku vůbec vysoko, naopak nasazuješ ji velmi nízko. Opatrně. Já se su cokoliv, ale on to tak hezky vypadá, ale tak nijak to chutná. Chutná dobře, to má spáleninu, to má aspoň něco. Jo. Miláčku, jak ti chutná na zastávce? Nějaké blešárny. Jo, tak mám hlad, takže uspokojíte můj hlad. Hledáme cestu domů, hodinu se nemůžeme dostat domů, ale máme mapu a my to zvládneme. Miláčku, za tebou někdo spí. Klasika. Tak, někdo tam spí. Hej, nožky.